Ahoj lidi, tady je Filmex a vítejte u nového videa. Tohle je moje druhý video a jak říkám, nemám s YouTubem moc konečností. S tím mám jeden takový menší problém. Mám tady vlastně jeden program, sorry za to zastavení, program, ano. A má být určen k tomu, abych mohl natáčet hry. Ale mně to nejde. Já to mám buď tu mou obrazovku, anebo takovouhle obrazovku, a nebo jenom černou obrazovku. Já bych se rád zeptal, jak bych mohl dokázat, aby vlastně měl i obrázek z té hry, i zvuk z té hry a takhle. Já to mám nastavený tady, start zpožděně, mimize on start, nahrávej kurzor a už se to keys. Nevím, jak se to moc dělá a budu rád, když dáte do komentářů, jak se to vlastně dělá. Like vás prosit fakt nebudu, protože prostě jenom potřebuju radu, pak odměna pro vás bude to, že pro vás pak budu natáčet hry, že jo? A pak napište do nějakého videa, kterou hru byste chtěli, že jo? No nic, tak zatím čus.